Historie českého zločinu. Díl 149. Velká numizmatická loupež. Komentuje spisovatel a publicista Emil Hruška. Tady je ta pistole. Zásobník je sice plný, ale radši nestřílejte. V tomhle sáčku jsou nějaký mince. Ty mu jako nabídnete ke koupi. Adresu znáte? Jasně. Co budeš robit ty? Počkám na vás na autobusovém nádraží Florence. Do autobusu pak nastoupíme zvlášť a budeme sedět odděleně. Neznáme se, jasný? Nejsme preca somári. A ako na to? Nejlíp bude, když u něj napřed zazvoníš jen ty a nabídneš mu ty mince. Až budeš uvnitř, dětka postrašíš a otevřeš Antonovi. Jo, a berte hlavně ty velký stříbrňáky a peníze na hotovosti. Jasný? Jasné. Kdo je tam? Pan Fiala? Vy mě sice nepoznáte, ale já vás ano. Z numizmatické burzy. Počujete mě? Ale ano, slyším. A co mi chcete? Mám tu na nějaké mince, víte? Jsem z Blavy, teda z Bratislavy. Trebárs byste dačo koupili. Nechcete se pozrieť? No tak dobrá. Dobrý den, prajem. Pojďte dál. Ruky hore! Proboha. Ta pištol je ozaj nabitá. Co chcete? Tak počujete? Proboha, co chcete? Drž hubu a otvor dvere bytu. Rychlo. Tak bude to. Pan numizmatik. Tak toto je na uvítanu. Tak prosím vás, nebijte mě. Prosím, pomoc. Pomoc. Já ho podržím. Pomoc. Zober volaču, aby jsme mu tím zapchali hubu. A dejaký povraz. Rychlo, rob rychlo. Tak. Hotovo. Tak. A teraz ty peniaze. Hľadaj, ja zľava, ty zprava, rýchlo. Tu je niečo. Boha, jeho toľko peňazí. To všetko do tašky. Poďme, ponáhaj sa. Áno, rozumím. Přepadený je v byte u souseda. Rozumím. Utekl jim, ale oba pachatelé mohou být ještě na místě. Před zásahem vyčkejte na druhý hlídkový vůz. Jsou asi ozbrojení. Rozumím. Jedeme tam. Klid, pane Fialo. Jen klid. Už jsme zavolali lékaře. Pokud můžete, popište nám, co bylo potom, když vás zbyli. Dobu si mi nadspali můj noční čepec. Hlavu mi ovázali noční košily a svázali mě prádelní šňůrou z koupelny. Pak mě odvlekli do kuchyně, praštili do hlavy a povalili na kanape. Aha, ztratil jste vědomí? To ještě ne. Slyšel jsem, jak vedle otvírají skříně a zásuvky s mýma sbírkama, pane Bože. S mýma sbírkama, celý život jsem... Chápu to, pane Fialo. A dál? Dál. Posadil jsem se a snažil se dostat z toho provazu, ale jeden z těch grázlů najednou přišel a zase mi jednu vrazil. A na to už jsem byl v limbu. Jak dlouho? To nevím. Když jsem se probral, bylo ticho. Podařilo se mi dostat se z toho provazu. Potichu jsem šel do předsíně, otevřel dveře, vyšel jsem na chodbu a zazvonil na souseda. Ten vás pak zavolal. Numismatika je sběratelská vášeň. A tam, kde jde o mince, plakety a medaile, se točí velké peníze, tedy nikoli jen ty historické. V neděli 3. října 1971 došlo v Praze k přepadení a okradení jednoho z tehdy velmi známých numizmatiků. Tento případ vzbudil značnou pozornost a vešel ve známost i v sousedních zemích, protože oloupený numizmatik Štěpán Fiala
Měl sbírku značné hodnoty. Její část však zmizela. Vyšetřování případu vedli kriminalisté nadporučík Mikeš a poručík Kaše z Městské správy veřejné bezpečnosti v Praze. Co máme k poškozenému, tedy k tomu Fialovi? Skutečně pojem v numizmatickém světě. Teda, aspoň pokud jde o Československo. Člen České společnosti drobné plastiky a České numizmatické společnosti. Špičkový odborník. Je mu 65 a numizmatice se prý věnuje snad 50 let. Bezúhonný, pověst dobrá, i když... I když co? No, oni se na něj jeho kolegové z branže dívají různě. Má na jedné straně hodně obdivovatelů, zejména z těch mladších. Jiní mu závidějí a tvrdí o něm, že stojí za šponováním cen toho, no, numizmatického materiálu, jak se běžně říká. Rád prý levně nakupuje, ale draze prodává. Ale to snad v tom jejich světě každý, ne? Většina numizmatiků o té jeho sbírce věděla. Fiala má, nebo teda měl, jednu z nejlepších sbírek mincí, takzvaný kremnický ražby. Kremnica a její legendární mincovna. Ti dva pachatelé prý mluvili slovenštinou. Ano, čistou slovenštinou. Co slovenští numizmatikové, pane Fialo? Máte s nimi kontakty? Ale no samozřejmě, že mě na Slovensku znají. Hodně věcí z mé sbírky kremnické ražby jsem koupil právě tam. Koupil nebo vyměnil. Ale ti dva to žádní numizmatikové nebyli. Kde pak? To byli gauneři. Gauneři! Tak znovu. Řekl jste, že ten první, ten, co měl pistoli, byl mladší, věk 20 až 25, výška něco přes 1,70 m. Tak a byl štíhlej, černý vlasy čersaný na patku, snědá pleť. Ten druhý, co mě praštil, byl o něco starší, tak kolem 30. Takovej hubeňovor, víte? Ten měl vlasy světlý, zvlněný, česaný na pěšinku. Pane Fialo, a neviděl jste je někdy předtím? Třeba na nějaké aukci? No to si nevzpomínám. Podívejte se ještě jednou na ten soupis. Podle toho, co jsme spolu s vámi zatím zjistili, vám vzali 788 kusů mincí, medailí a plaket v celkové hodnotě asi 500 000 korun. Dále 32 tisíc korun v hotovosti a troje stříbrné kapesní hodiny. Pánové, mě se zhroutil celý můj svět. Já tohle nepřežiju. Nepřežiju! Tak jak jsme se dohodli? Ty mince zkusím udat na burzách. Po částech samozřejmě. Jasné, daj se do toho, ale opatrně. Víš, co všetko je v hře. A ako se rozdělíme? No přece já půl a vy půl. Cože? Ale no to snad ne. Všetko na tři děli, jasné? Počkejte, kdo to všechno vymyslel? Kdo to připravil? Kdo opatřil pistoli, co? A kdo bude prodávat? To je větší riziko. Počuj, ty soma. Bude to tak, jako povedal Stano, jasné, ináč ty. A proč ti vlastně máme věřit, že jich potom predáš za tolko, kolko nám pověš, he? Co blbnete, kluci? Já s váma přece hraju čistou hru. Na rovinu. Počuješ, Stano? Čistá hra? No, uvidíme. Takže? Na tři díly. Jasné? No. Ha? No? Tak teda jo. Vyšetřování numizmatické loupeže probíhalo velmi aktivně a za spolupráce s numizmatiky z celého Československa. Ti iniciativně poskytovali kriminalistům informace, mezi kterými si však objevovali i takové, že pan Štěpán Fiala loupež fingoval, nebo si najal v úvozovkách pachatele, aby prý zakryl nelegální vyvezení odcizených věcí do ciziny. Kriminalisté stanovili dvě vyšetřovací verze. Tak za prvé, loupežné přepadení zorganizoval zatím nezjištěný sběratel, který na základě znalosti poměrů Štěpána Fialy získal pro spáchání loupeže další osoby, přičemž vzhledem k jednání pachatelů na místě činu nelze určit, zda organizátor a pachatelé jsou z Čech nebo ze Slovenska. No a za druhé, pachatelé jsou z řad takzvaně kriminálně závadových osob, které se pohybují v místech, kde dochází k manipulaci s numizmatickým materiálem a kam Štěpán Fiala často docházel. Těžiště pátrání bude zaměřeno na numizmatiky v celém Československu, tedy je nutné úzce spolupracovat se Slováky.
Pražští kriminalisté v průběhu pátrání s uznáním konstatovali, že aktivita jejich kolegů na Slovensku je mnohem větší a důslednější. Slováci zorganizovali téměř dokonalý systém prověrek jak v pátrání po pachatelích, tak po odcizených věcech a rovněž slovenští numizmatici sami o sobě posílali do Prahy své názory a podněty. Tak uplynul celý měsíc, ale pachatelé loupeže stále nebyli dopadeni. Až jednoho dne dostali kriminalisté důvěrnou informaci, že mince pocházející z loupeže se objevily na burzách v severních Čechách. Pánové, můžete mi laskavě říct, co se děje? Esenbach za mnou přijde do práce, lidi vidí, jak mě odvážejí. Já jsem přece nic neproved. Pane Pechare, pořád je pro vás lepší být vyslechnut tady na obvodním oddělení v Mostě, než u nás v Praze. Vyslechnut? A k čemu, proč? Vy jste byl počátkem listopadu tady v Mostě na numizmatický burze, je to tak? Jsem numizmatik, tak chodím na burzy. Mm-hmm. A koupil jste tam nějaké mince? Třeba kremnické ražby? No, koupil, no. Objevil se tam jeden chlap. Jak vypadal? No tak, asi 30letej, menší, štíhlej, takový krátký světlý vlasy a nabízel něco na prodej, no. Měl toho dost a asi potřeboval rychle peníze, takže... Pane, neměl byste zájem? Podívejte. Tak ukažte. Čověče, ty tolary? Za kolik by byly? No, tak kolik byste tak dal? Kolik, jo? No tak... Tak za tenhle vám dám třeba... 200? No. Za tenhle možná i 4? Teda, vy toho ale máte? A proč to prodáváte? Co pak vy nejste sběratel? Jasně, že jsem. Ale on hlavně můj strejda sbíral mince, víte? Ale umřel a já teď potřebuju prachy. Aha. Jinak bych samozřejmě neprodal ani kousek. Kde pak? Jo, no tak jistě. Tak konec konců to je vaše věc. No. No tak, já bych si ještě vzal tohle. A tohle. Co jste koupil a za kolik? Vzal jsem od něj 12 mincí kremnický ražby. 7 tolarů a 5,5 tolarů. To všechno za 4,5 tisíce. Budete nám muset ty mince ukázat, pane Pechare. S největší pravděpodobností totiž souvisí s trestným činem. Jo, no tak to bohužel nepůjde, já už je totiž nemám. Jak to nemáte? No budu upřímnej, ten chlap prodával tak lacino, že mi došlo, že tady asi něco neštimuje. Nedávno přece přepadli v Praze toho Fialu. No co když ty mince pocházejí od něj? No tak... Jistý to sice není, ale přece jenom mít doma věci z loupeže, no tak to by nebylo dobrý. No tak jsem se nakonec rozhodl ty mince radši prodat. Zajel jsem na numizmatickou burzu do Plzně a tam... Za kolik jste ty mince prodal? No tak něco jsem na tom vydělal, že jo? Tak za kolik? Za 6 000. A k tomu ještě 200 tuzexových bonů. Mnozí sběratelé od zatím neznámého muže vzácné mince koupili buď přímo, nebo je získali zprostředkovaně. Bylo potvrzeno, že všechny zatím zajištěné exempláře pocházejí ze sbírky pana Fialy. Jenže onoho muže předtím nikdo z numismatiků neviděl. Bylo jen pravděpodobné, že bydlí někde v severních Čechách. Mikeš, slyším. Tady Pechar, pane vyšetřovateli. Já volám ohledně těch mincí, víte, já jsem si ještě na něco vzpomněl. Tak prosím, povídejte. No víte, na té burze v Mostě toho chlapa někdo zavolal. Jako příjmením, myslím. Bylo to nějak od M, Moravec, Matuška, Matoušek. Já přesně bohužel nevím. Ale na beton to bylo od M. No, každá informace dobrá, i ta nepatrná. Tak vám děkujeme, pane Pechare. Ne, počkejte, to není všechno. Já jsem ho totiž potom z té burzy odvez svým autem domů. Cože? A proč jste nám to, člověče, neřekl hned při výslechu? No když já... Tehdy jsem ještě nevěděl, jak je to vážný, že jo? Kam jste ho odvez? Do Postoloprt. Myslím, že ta ulice se jmenovala Dvořákova. Byly tam paneláky, ale jestli do nějakýho zašel, to už fakt nevím.
Tono. Tono. Anton. Víš, co urobil ten somár? Dajaký zberatel, který od něho koupil mince, ho odvězol vo svojom autě z burzy až domov. Co? Do postolo prd. Co si to povedal? To není pravda. Do boha, že je. Sám mi to povedal. To je debil. Čo budeme robiť? Čo, teraz můžeme len čakať, či z toho niečo bude. A jeho si podáme, nech neurobí dajakú inú somarinu. Papulu mu rozbil. Jsme tady. Postoloprty, Dvořákova ulice. Ha, panelák. Chlap asi 30 let, menší, štíhlý, krátký světlý vlasy. Mluví česky bez přízvuku. Tak to snad nebude takovej problém. A ve vší tichosti se mrknu na cedulky u zvonků. Ať ho nevyplašíme. No, Zdeňku, hlavně v klidu. Jsou ozbrojeni, mysli na to, i když tenhle bude asi jen překupník, ale stejně... Dobrý den. Dobrý den. Ale nedávno jsem tady do Dvořákovky přivezl stopaře. Byl to asi třicátník, světlý vlasy, takovej menší. Vypadla mu v autě peněženka, tak mu ji chci vrátit. A jak se jmenoval, to nevíte? On se mi sice představil, ale už si nevzpomenu. Bylo to nějak od M. Heleďte, to by mohl být ten mladý ze čtyřky, jak on se to, no, dělá přece v Počeradský elektrárně. Kde máte zbytek těch věcí? Pořád na ubytovně. Ano, veďme se tak dohodli. Tady máte svůj podíl z toho, co jsem zatím prodal. Je to v pořádku. V pořádku. A kdy budou další prachy? Hele, něco se mi nelíbí. Dostalo se ke mně, že kolem toho Fialy je čím dál větší dusno. Co to znamená? Policajti slíděj po burzách a vyslýchají. Prej už dokonce mají některý z těch mincí, co jsem prodal. No, hlavně, že pánko velkomožný sa nechal odvěc z burzy až domů. Čo? No, jo, to byla blbost, ale ten chlap si mě nemůže pamatovat. To už by za mnou byli poldové. Bojíš se však, čo? Co bych se bál? Nejsem malý dítě, ale zbytek těch mincí vezmu radši k sobě. Mám lepší místo na ukryt. Ale, tak se mi zdá, že pánko tu s námi chce hrát nějakou blbou hru, či ne? Sakra, říkám vám, že to čím dál víc smrdí. A jedu v tom přece taky, ne? A vraťte mi taky tu pistoli, už vám k ničemu není. Mince dostaneš, ale pištol zatiaľ nie. Pre istotu. Víš, co ty myslím? Miroslav Matula, 30 let, ženatý, jedno dítě. Opravář výtahů a jeřábů podniku Elektroinvest. Toho času pracuje na výstavbě elektrárny Počerady. Bezúhonný. Člen České numizmatické společnosti. Ten pechár ho jednoznačně poznal. Fiala nikoliv. Člověče, ten Matula je prej slušný člověk, má dobrou pověst v práci i v místě bydliště. Nikdy žádnej škralou. No a co? Hlubokomyslně poznamenám, že každý zločinec byl předtím, než začal, bezúhonej. No, tak necháme filozofování. Faktem je, že ten Matula je celkem čerstvým členem České numizmatické společnosti. Jezdí po burzách, prodává ukradený mince a ten pechar ho poznal. Teď se potřebujeme dostat od Matuly k těm dvěma Slovákům, co okradli a zmlátili Fialu. Ale nějak opatrně, Matula by je možná neschodil. Hele, já aniž bych se o Matulovi zmínil, jsem se informoval v té elektrárně. No? Na její výstavbě a provozu se podílejí různý podniky, včetně slovenských. Takže Slováků tam pár pracuje a dva z nich. Mimochodem celkem odpovídají popisu těch, co přepadli Fialu. Tak ty dva lidi dřív často vídali právě ve společnosti toho Matuly. Jména tu mám taky. Výborně, Zdeňku. No, tak si je teď všechny hezky pěkně podáme.
Tak, pane Matulo, popovídáme si zatím jen tady, na obvodním oddělení v Postoloprtech. O čem, prosím vás? Já vůbec nechápu, co po mně můžete chtít. Prodával jste asi před měsícem mince na numizmatické burze v Mostě? No a co je na tom? Jsem řádným členem numizmatické společnosti a tak... Kde jste k těm mincím přišel? Koupil přece, ale na černý burze, v Praze, před hotelem Evropa. Vím, že se to nesmí, ale... Od koho jste je koupil? Neznám ho. Prostě nějaký chlap. Asi 50, plešatej. A pajdá, že, pane Matulo? Pověstný neznámý muž je sice klasika kriminalistiky, ale my si na něj hrát nebudeme. Tak znova, kde jste k těm mincím přišel? No fakt, na té černé burze. Proč mi nevěříte? No jak chcete. Říkají vám něco jména. Anton Tokár a Stanislav Plevák? Ne. Kdo to má jako bejt? Pracují stejně jako vy v Počeradech. Sami lidi? To jistě. Jenže tihle dva mladí Slováci se s vámi donedávna čile stýkali. Ví o tom řada lidí. Ale od října jako když utne. Proč asi? To je nesmysl. Neznám je. Matulo, dobře si všechno rozmyslete. Tokár a Plevák byli zadrženi a jsou na cestě sem. Aha. Budete s nimi konfrontován. No? Tak co mlčíte? No, přiznání je polehčující okolnost, že jo? Aspoň jsem to teda slyšel. To platí pořád, pane Matulo. Víte, co jsem se začal věnovat numizmatice? Zjistil jsem, jak velký prachy se tam točej. A... já bych si chtěl koupit novej auták. Dozvěděl jsem se, že ten slavný sběratel Fiala má doma hotový bohatství. Jenže nechtěl jsem do toho jít sám. V elektrárně jsem poznal ty dva Slováky. Mladý, ostrý hoši, co by pro prachy udělali všechno. No a tak jsem všechno vymyslel. Sehnal jsem pistoli a... O ní si promluvíme zvlášť. Teď pokračujte. Toho dne jsme odděleně odjeli... autobusem do Prahy. Vystoupili jsme na Florenci a pak jsme šli na národní třídu a tam jsme nevěděli, co dělat. Trojlístek pachatelů byl vzat do vyšetřovací vazby. Tokár a Plevák byli obžalováni z trestného činu loupeže, Matula z organizátorství trestného činu a nedovoleného ozbrojování. Kriminalisté nadále pátrali po mincích, které Matula stihl rozprodat, což bylo komplikováno zejména tím, že vlastně všichni kupující věděli, že mince získávají značně pod cenou a většinou na nelegálních burzách. Většinu z věcí, které byly sběrateli Fialovi uloupeny, mu kriminalisté dokázali vrátit s výjimkou 28 mincí kremnické ražby. Pachatelé loupeže dostali u soudu vysoké tresty odnětí svobody. Matula 7 let, Tokár 6 a Plevák 5 let. Thank you.